Inovace Pekout jsou silně taženy a inspirovány právě vámi, profesionálními uživateli, kteří jsou skutečnými experty ve svých oborech. Strávili jsme mnoho času prováděním výzkumu k plnému pochopení toho, jak pracujete se systémy svého ukládání nářadí a co můžeme udělat, abychom vám práci ulehčili a zefektivnili ji. A kdekoliv přijedeme na staveniště, vidíme, kolik z vás si upravuje soupravy balení Pekout připojováním široké škály nářadí a materiálů pro pracoviště navíc a předělává Pekout na mobilní pracovní stanici. Tak jsme se rozhodli tyto potřeby řešit a zavést novou zákaznicky upravenou pracovní plochu Pekout. Skládá se z hladkého vršku z překližky námořní třídy na skladovacím úložišti se značkou Pekout, což vám umožní snadno na vršek Pekout upnout krabici nebo organizér. Uživatelé tudíž mohou mít na vršku úložiště Pekout hladkou pracovní plochu a použít ji pro psaní, skicování, práci na notebooku, čtení stavebních výkresů nebo dělání nějakých lehčích montážních prací. Může vám to během přestávky na oběd na pracovišti posloužit i jako stůl. Navíc můžete zákaznicky upravenou pracovní plochu využít k snadnému připojení jakýchkoliv položek mimo Pekout na vršek vašeho úložiště Pekout. Například svěráky, nabíječky nebo jakékoliv další produkty, k nímž na pracovišti potřebujete rychlý přístup. Garantovaná nosnost 22 kg vám umožní bezpečně namontovat velice těžké a objemné věci. Nová zákaznicky upravená pracovní plocha Pekout vám umožní svůj úložný systém ještě více personalizovat a maximalizovat svoji pracovní efektivnost. Těšíme se, že uvidíme, jak své pracovní plochy Pekout zákaznicky upravíte.